Sojus. Tak, dám si čip a A víš, co znamená to TNT team? Tato TNT? Tak vím, co znamená TNT. Ale víš, co to znamená ta, jako v našem případě? No tak to nevím teda. To nebudu se vysvětlit. Tu Nigas team. Aha. Tak teď je to všechno asi jasný. Teda. To mě teď jenom tak au. A napadlo z placu. On asi nebyl, aha, tak to měl Masaru, tak to nic. Masadiáč? Masadiáč proti AKčku na další vzdálenost, tak to asi mohlo dopadnout. Ty vole, to že mě ten bodec šel dozad, tak to dál, vole. To je Runa, hajzl. Asi Runa. A to je náš. Hajzle. NKK tým Rusák, vole. Do prdele, druhé NKK mě ale dostal, to jsou hajzli. Ty zabil jednu NK? Musíme chodit taky spolu. Počkej, teďka zrovna tady mám práci. Jedno NK jsem sejmul a druhý mě dostalo. Ty vole, tak to jsem nežel, on to dostal do rýpáku brokolico a jako v pohodě mě zastřelil. MP5, pa. Ne UMPčka, kurva. Kde seš? Zápor, o, teď jsem tě viděl. Seš ty zmene. Mhm, pěkný. Tak to ne, teď čítli, kámo. A jo, mě sejmul jiný hajzl, teď čurák. Co to rusáci, já už no. Jsem ho měl na lopatě a mě sejmul jiný z NKáčka zas. Šupky. Jedna po čtyřem. Placet asist, pochopíte, ale milion asistů mi dejte. Zezadu. Píčka granát, vole, jděte do hajzu s granátama. Pojď se mnou. Tam půjdem. Au, jsem to koupil. No tak nic. Jo, já z brokolice teď krásně. Tady běhá z brokolice jak pičus a... Nespíš se jde ten s tím UMPčkem. No, taky. Dělá celkem čáru přes rozpočet. Kumbo, já si tě dostanu. Ale není to ani jeden, co jsem zabil, tak nebyl jen káčko, čo je. Kdyby jako bylo na čase celkem. Teď jen výhradně NKáčka. Jsem pod tebou. To je čisto prej. Ne, ten Harry ty volá, když jsou vevnitř, tak prostě mě zastřelí. Kurva, jsem chtěl získat to, co? Tu bednu za stranou. Ty prostě zakempím a budu tady kempit. A horší skóre jak ty, jenom tak mimochodem. Tak to je dost průsera. Což se nestává moc často. O, teď se nějak nějakého začátku rusáčka. Já bývám jakože lepší, ale ke koncu se to zhoršuje. Ten rusáč mi teďka zabil, ok. It's time to do something different. Píča, NKčka ty jedo. Já vždycky jedo, jedno no. Sejmu a to další sejme mě pak. Píča ze zadu zase, kde se tam bere tak kumbe. Ty vole, teď šli dva proti mě, to nešlo. Dvě asistence. Toho. To mám za trest, že jsem dal předtím takové dobré skóre. Au, ne... zase NKčko. Bacha, je na střížce za kempenej, hajzo. Já vím, a to vidím. No, pochopitelně jsem to úplně hovno. Ta rypáku nevěru. O, zabil jsem káčku. On si tam zrovna dal to, kerpě káč ten žebrák. Ale ne, teď si proto jste nerušil. A má po RPA. A on už stihl dát ten hajzo. No ty měl čopra asi tenhle. Já jsem ho sejmul, ale stihl to dát ještě. Akorát to měl v práci. Tyhle, teď ti šel do boku. Ty bych si nevšiml si v hajzu. Čopa. A na to sedu a tady prostě zrakujem pím. Čuvalo. To jsem byl já. No to je pod schůdky, to je moje oblíbené místečko.
Aniž už nemá nevíc dechnout, ti to mě těší. A ser na to, jdu to proběhnout. YOLO! Pičo. Hajzle, je ten... Hajzle se respawnoval tam, kde jsem ho zabil, kde mě naťukl. Ten Janix? Jo. No teď jsem ho doklepnul, paráda. Oh, pičo, ale z vrchu u vrtulníku NKčko zakempený. Janix tam zase robil, on viděl, že tam jsou ty člověk. Mhm, čo nějaký dostal. Se spavnul šikovný u okna, to asi čeká, nebo já nevím. Ty vole, jako to bylo fiasko, vole. Já s ním moc hrát nebudu, na to seru. Nebudu to dělat. No. No. Tak co se odhlásíme, nebo? Jo, úplně dva jí dostaneme. Ale jsme na vrchu. No, tak jo, ale... Invasion. Ne. Takže ještě to jednu teda necháme. Ne, už jsem odešel. Okej. Okay. Co to říkáš? Se joininguju. Klidu, joininguju se. Joininguju. Pyramidě. Jsi prestižák, ty žijde, co? Makla, jojojojo, makla. Undewala. Prej, server zase... explodo. Ale, jo. No, mě to koplo do řítě. Tak zkus teď. Unable to join game session. Pojď teď. Jaký svep krechtej čuchám, to nejde. Teď pozvu já tebe. Teď pojď, teď. Teď je tu místo. Nejde to. Já jsem zdrhl z té lobby. No, to bylo rozumný nápad. To byla dobrá lobby. Co tam bylo za mapiáš? Nějaká dobrá, co mě líbí. Invasion, myslím. Mhm. Boský drop. Joining. Jsou furt pyromaniak. Já vím. To je prestižní, máš tam širýskou hvězdu židovskou. Chválně, o kolikrát jsem byl Wingman? Ty vole, to ani nepůjde spočítat se. 89krát. 89? To zjistím. A kolejc. Ty vole, já ty mám sami šílený čísla. 3659, 3629, já to mám totiž čítlý. A jo. Děkuji, že jsem se připojil do začítované hry. Ne, že já suchatár. To ne. Peter is cheater. Nein. Jibinka je necheater. Setting up game. Co jsi nám dát za bochačku? Asi Skar. Ta Skar, ten. Nevím. Vektor. Asi jo. Asi mám se AKčku. No mercy. Show no mercy. Jsme ten obfor, jsme ten islámský státek. Jo, to se moc nehodí teďka hrát. V takové situaci. Jsme kolaboranti takový trošku. Makla, Allahu Akbar. Marihuana. Snickbar. Marihuana. Neštílej po mých kamarádech, žmeli. Když se to řeže. Tak. To nikdo není už. Piča, nějaké rusně se jim můžu. Hlavně, že jsem do něho střílel a neregistroval mi to zásadně. Kdyby byl přesný. Mrdé. Tyhle ten barz po mně střílel asi tak 2 vteřiny. Ani jedno se netrefil. Já jsem se něho otočil, byl mrtvý okamžitě. O kurva. Jsem to schytal, to na pravém křídle jich je celkem hodně. Reload. No pojď ty šupáku. It's time to reload. Tuts. Ty vole, jak to udělal? Nevím. Šulek. Nekomentuj. Piča ze zadu, Rus, kde jsi tam vzal, vole? Mr. Nice Guy. Nice Guy spíš, ty vole.
Jsem se spal přesně mezi ně. Šupky zasraný. Tak jako neumře třeba, že? Když do něho střílí. Vymrdaný štíty, ty vole. Plastové štít prostě vydrží 760 let v pohodě. Ne, nepomohlo mu moc. Aj. Bacha, tu je to docela a divočinka teď. Já vím. Run! Run. My jste povolali Harriet, můžem rád. Oh. Jo? Mhm. Haló? No? ...23.07, dobro. Jo, dobrý, dobro, tak jo. Ty vole. Dobro. Dobro. Čau. Dobro, došli. Mě tady všichni knajfujou, protože telefonuju, hajzli. Teďka mě třikrát knajfli během telefonátu. Al Jazeera. Píča, nice guy. Dostal jsem flashem, tak nice si mezi tím aspoň přebiju, když už nic. Tam na vrchu někdo nahoru. Nic. To prdele, mi to divoký, jak o, tam šel. Oh, double kill. To jsem ani nechtěl. Teď jsem ti zachránil prdel. Ne, já jsem o něm věděl. A teď zase. Ne, ty jsi už umřel. Já jsem skapoval, já jsem knifoval jedný a druhý mě střílel do prdele. A on přece jenom tam byl. Ty vole. A jo, afterlife. Já nebudu to dělat. Píča, ne. Dostávám zase pěkně po piči. Já taky. Selčukinan. Knifni ho. Ty vole, co to seklo. Jebat to bylo. Zezadu. Ty vole, to je také si divoké. Zezadu, zepředu, zleva, zprava, z vrchu, ty vole, ze spoda. Double kill opět. Teď jsem ti zaasistoval u toho double killu. To ty vole, teď jsem šel do plnek trošku. Ty vole, tak to byl triple kill brokový, co? Mrtvej. Famas. Asi tady nám ten. Nechceš mě kryt třeba? Kde seš? Tady jsou schované. O, vyhráli jsme, já jsem zase první. Jo, já jsem v to plusu! O, to jste poprvé, ty vole. Ne, to bylo víckrát. Mrt, mrt, famasiáš. Pedu do Slavkecu pro Sauříního. Já, yeah, this is good. Nein, nein, ich habe, nein. Underpass. A to se vyplatí. Ne, tak tady tu mapu ne. Prečo? Tady jsem zazářil s tím kuláskem. Jste co zopak. Tady na piču mapu já nesnáším. Víc než Afgán. To už je seriózní problém. To teda jo, to už je so serious. Já jsem dal tu skipiáš, možná že se to přeskipuje. Já dal taky skipiáš, ještě jeden. Ještě jeden skipiáš, borcí, pojďte borcí. Skipiáš. Máte tam pěkně na sněží, no pojďte borcí. Ty hajzli ho tam nechcel dát. A jo. Ještě celkem předlímítem. Ne. To jsme si pomohli, ty vole. O kurva. Proč za to nemohlo být nějaký invasion nebo karáči nebo o, nic? O kurva, já nevím už. Chtěl by to favelič, favela. Tak to zas ne. Vím, že oni to zakázali, protože tam v jedné kooperace byl ten prorok Mohamed nebo co? Zakázali.
Počkej, a to je takový to rundown, nebo myslíš ještě něco jiného? Ne, myslím favelu prostě, jak je v tak to jsem nikdy jako mulťák nehrál. No ale říkám, protože to zakázali. Jo. To je jenom na začítovaných hrách občas. Jsem na to narazil tak dvakrát, třikrát za celou kariéru. A teď mám masa. Run. A teď si jdu k minigun. A já jdu se Skarem. Skarem, se tady si jiný minigun, ano, tady se Skar hodí. Dobrá volba, soudru. Pojďte kurví, pojďte, pojďte. Nebojte se mě. Nic neudělám. Jo, tam nikdo nechce jít. To asi neprodne tým přákem. Píča, hajzl. Schytal se Frostbladí, až já jsem to viděl. Odkud ale? Z tunelí Jáše? Z toho víš čeho? Z toho bunkru, no z bunkru Jáše. To nebaví, seru na to. To ty obejdu. Já jsem takový obejda. Hello? Píče, oni jdou okolo, bacha. A zleva. To tady řeším. Počítal jsem si to, aha, to mám vlastně tu, a jsem si to zapomněl vyměnit, já jsem si to a místo Masary tu 16 a tu už jsem si tam nechal. To brzo to je, na to nevadí. Někde sniper prej, a furt tam je ta mrtka, skrtka. Serva to tam furt. Bumblebee už má 200. Au, tam je sniper, bacha. Kde? Buď to před náma nebo za náma. Dále lajni. Aha, tak byl před náma, dobře. Ty hajzle, toho jsem měl já. Neměl. Ano. Jdem takové rovnící trochu roztále. Trošky. Co se ští? Aha. Ne. Já jsem tam viděl škeblu, tak jsem do ní střílel, zbytý. Tak to jo, ale toto střílelo jsem nebyl já. Neviděl jsem ten name tag, takže jsem neviděl, jestli to se ještě nebyl. Já do tady mezi BVPčka dostal. To nikdo není, tak jo. Si přebíjeme, když už nic. Co ti žebráci? A bacha, tam nějaká divočinka. No to právě, a. Oh. Nevím, kde ta divočinka je, takže. Co kundi ti snajpři, ty vole. Já zkusím vlítnout za co kurvi ti snajpři, vole. Teď to říkám. A pak je tady Turkish Warrior, ty vole. Ne, picking new host. To bylo waiting, rychle. Waiting. Fuel. Počkat, počkat. Já jsem akorát, když dobrý. Se to přehodilo, tak jsem tam hodil ten. Já jsem to viděl. To jsem text, které ten vybuchl teďka na prázdno. Před limitem. On a nečekal na picking new host. Nikdy z nikdy nečekal. Od kdy je dřevo neprůstřelný? V té doby, co dali sem. Šupko je tady vole, vždycky průstřelný právě bylo. Chopper Gunner, výborně ty vole, zase nějaké skulené číte. Fakt? Jo. 13-0, 16-0, mrdá, dá se jdu schovat nikam. Nendo, protože ten zmrdně zastřelí, než já někam kurva, stačím dojít. Kurva, sniper. Smrt. Teď se můžu schovat tak do baráku bez střechy, ty vole. Vynikající. Díro hajzlu. Pa. Jo, tak teď jsou vevnitř a už si můžete pasit. Na sebe už mi. Jsou já ty koko. Sniper, bacha. Já vím, je to napravo. I don't give a shit. Zezadu. Jo, střel tě anakondou, to jsem viděl. Kečura. Ne. Jo, či. Fakt? Tak jako... Teď jsem ho zabil poprvé, ty vole.
To je pičus. Šule, jaké jsi, vole. To je ten první určitě, vole, ten čurák. Však jo, kdo jiné? Second game nuke, no tak to nehraju. Má to celý teď zůstávat? Má. Jaké si to myslím? Čekat. Dáme to jinak. Jo? Klidu. Se joiningu. Ty bazerante. Skidro! Nebude. Ne, no. Na... Suka blíjať. Like a TNT, a jsme proti war teamu, war team, ne, jsme s něma. Jo. My jsme všechno takové týmové tým? Týmové tým, cože? Jo, jakože jsme tam dva týmy v jednom týmu. Aha. To potom jo. My jsme Tunigas tým. A my zase AKčko. UMPčko, Team Deathmatch. Show no mercy. No, no. Hovara! Takže tube. To je z Denda? No, no. Kde ano? Ty vole. Le chargé. Tady se ještě už vyšlápnu. Aha, tak to zase někdo jiný. To mě, ty vole, tak to jsem nežral. Z UMPčka jsem vysypal zásobník do těla, neumřel. Výborně. A umřel jsem ještě k tomu. Suka blíjad mě zastřelil. Pozor, tam jí bude trochu víc. Paráda. Ty tuberská kundo. Skoro nesnipe není ani vidět. Z raketu metu. Prej, stop hacking to. Zase mám asistenta, vole, jsou se dva snajpři. Choď tam. Ne. Jo, trefně. Borec sprintuje, dokáže mě za chůze trefit do hlavy přímo snajperem. Jo, to je úplně přece jasný. To jsem nežral. Takový žraso. O, suka, byla schytá granáta. Jsi píče. Macha je tam. Mhm. Nezapadl jsem bílej, když jsem do něho střílel celou dobu, tak prostě nic.
čuráku. Píča, ten šikari je dobrý jak svině. Nevím jak to dělá, ale... Šikari? Ty píš. Píča, to není paráda, aha. Tyhle. Hi. Ale šaržuje. A suka blíď. Nemotaj se mě tu ty čuráku. Ty vole. Šikari, umři. Akimbo, jasně. To ten suka blíď má akimbo. Ocas. To mě neříkaj, ty vole. Pff. Na půlku mapy, ty vole, dvoma glokama. To je čurák, to je ten šikari. Ne, to je suka blíhať. Stůj tu, stůj tu, stůj tu. Tu budu kryt, tady se schovám za... Ten flag, nevím, co to je. Brimerende. O, Herir! Herir. Fajn, ne. Suka blíha ti tam jde. Zmrd jeden, ty vole, skurvené. To mám plný zuby s tím, skurvený bloky. Píča, jsem umřel od Chikariho zase. Oni zrušili Herir. Jo. O, last kill. Solo 3. Bilance yes. 9-1-8, dobrý no. Ale mám lepší jak Peťa. Podívej se na mě. Mrt, mrt. Říkám, mám lepší jak ty, ale a dal jsi to no. Můj last kill. Last kill jáš. 11-18. O, konečně. Co?